Tak poprvé jsme navštívili pouť ve Veřovicích, pojďme se podívat na tradiční veřovskou pouť 2022, jak to tu vlastně vypadá a jaké jsou tu atrakce. Pojďme teda na to. Tak pojďme se podívat na přel atrakci. Je tu skluzavka za 60 korun. Autíčka za 50 korun. Dětský vláček za 50 korun. Extreme Trekking za 100 korun. Dětský svět na skakací hrad. Babyland? Disneyland? Disneyland, tak. Tak ten tu stojí 50 korun. 60 korun. Dětská manéž za 50 korun. Takže jedeme. Letající káčeři tu stojí 60 korun. Velký kolotoč za mnou stojí 60 korun. Zmáčkneme tlačítka před sebou nahoru. Necháme ji nahoru. Hořká dráha Shrek stojí 80 korun. Eurojump za 80 korun. Dětský řidičkový kolotoč za 50 korun. A autodrama za 100 korun. Dneska máme, kolik máme hodin? 12.41 a pouť dneska běží až do 4 hodin, je program a určitě je tady na to sebe, takže určitě přijďte a pojďte se bavit. Veřovicích.